pokračovali bychom v jednání, tím pokračováním by bylo schválení programu. Návrh programu máte před sebou, tak jak byl schválen radou. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu, návrhu programu jednání zastupitelstva. Nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat o navrženém programu radou. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Všichni pro, děkuji, program byl přijat, čili budeme pokračovat v souladu s programem. Prvním bodem je závěrečný účet městské části pro rok 2017, kde je roční rozbor hospodaření městské části za rok 2017 a roční účetní závěrka. Celý tento materiál prošel příslušnými výbory, výborem finančním, prošel radou, veškeré podrobnosti jsou uvedeny v materiálu, tak jak je navržen, včetně usnesení a důvodové zprávy. Čili otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Rádo dostal postaření vámské pohledy na celku zdařené. Účetně ziskové a reálně zpětce deficity, tak jako v minulých letech. Pozitivní je nižší čerpání finančních prostředků vlastní vztahy 13, to je poměrně výrazné. Určitým problémem je, že se zhruba spotřebováno korun vrací v hlavnímu městu, ale naštěstí nám je zase poskytnou zpátky, takže to snad problém nebude. Zůstává tu jistý problém, že základní školy a mateřské školy plánují vždycky velmi nízké náklady materiálové na výzbu opravy, tak to násobně zvyšují během roku. Menším to platí i pro správcovské firmy. Myslím, že by tady trochu více realistického plánování neuškodilo. Děkuji. Děkuji za připomínku k rozboru hospodaření. Dále do rozpravy k závěrečnému účtu a rozboru hospodaření. Není nikdo přihlášen, čili budeme hlasovat o zvolení zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 8, přijato, děkuji. Bodem číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc únor a březen 2018, taktéž materiál, který prošel výborem i radou a je darován na vědomí tomuto zastupitelstvu. Do rozpravy je přihlášen pan zastupitel Lůňák. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat ohledně rozpočtového opatření na straně 9 číslo 32. Tam vidím, že budou vlastně na dětských hřištích nějaký projekt včetně včas a budou to nějaký 3 hodiny za 500 tisíc instalované, nebo co to je za projekt, to přijde docela zvláštní částka. Je to v rámci projektu Přijít včas, jsou to tři sloupy, které na sobě budou umístěny hodiny, které budou pozorňovat a vlastně učit děti v okolí dětských hřišť, jak vůbec se funguje čas, kolik mají být doma a podobně. Je to zejména bezpečnostní prvek, konzultovali jsme to i s bezpečnostním odborem magistrátu. Myslíme, že je to jedna z věcí, jak také učit děti tomu, v kolik kde mají být a zábavnou formou je takto učit. Zároveň je tam napojení těchto zařízení na policii, kdyby se něco dělo a podobně, takže toto je ten projekt. Ještě pan zastupitel Lumňák. Ještě měl otázku ohledně rozpočtového opatření 3001 na straně 14, ohledně projektu Zdravá 13, který jsme mi navrhli v rámci pracovní skupiny, jestli se v tomto jedná o plné členství, nebo je to jenom nějaký, nebo jenom participace na pražského projektu. To je náš místní projekt a je to dotace z magistrátu na tento projekt. No, my jsme ho navrhovali v rámci toho strategického plánování. Já nevím, kdo co navrhoval, tady je rozpočtové opatření v rámci agendy 21, kde z toho vyšlo, že by toto byla jedna z věcí,
která by byla v rámci agendy dobrá a prospěšná, proto je tady přesně popsáno, jakým způsobem to bude realizováno. Přihlásili jsme se k tomu, získali jsme na to finanční prostředky z hlavního města a tak to je to zde. Dále do rozpravy nevidím nikoho přihlášeného k rozpočtovým změnám. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 21, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, překvapuje mě, teda zdržel. Překvapuje mě, že jsem měl pěkný čtvrtý, že jste to navrhovali, že jste se zdržel. Jo. Dobře. Informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13. Standardní materiál, kde je zase vidět, jaké finanční prostředky, kde máme uloženy. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 4 je změna využití finančního prostředku z bytových jednotek, které by byly určeny na opravu vchodu do základní školy Mládí, respektive revitalizace celého vchodu. Škola je kompletně zrekonstruována, nicméně ten vchod je poměrně neutěšený a chceme jej průběhu prázdnin zrekonstruovat tak, aby celá ta škola působila kompaktním domem a přátelsky pro děti. Paní zastupitelka Drhová. No já jsem úplně tomu tisku nerozuměla, takže myslím si, že to jste to vysvětlil. Děkuji, hlásí se někdo dále do rozpravy? Nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Smlouva o poskytnutí dotace pro kulturní dům Mlejn. Je to formální záležitost schválení smlouvy, jedná se to, o to v rámci dlouhodobých grantů a poskytování finančních prostředků a každý rok zde máme to odverifikování té finanční částky. Je to zařazeno v rozpočtu a byla tato částka schválena v rozpočtu, je třeba schválit smlouvu s kulturní dům Mlejn. Do rozpravy pan zastupitel Zeman a pak pan zastupitel Duňák. Materiál samozřejmě podporuji. Mám ovšem za to, že by ta částka měla být poněkud vyšší. Děkuji. Děkuji. Dále pan zastupitel Duňák. Mě by zajímalo, jestli se nějak plánuje větší angažovanost kultury ve Starém Kyně, že vlastně jsem nevěděl, že by se nějak zveřejňoval program ve Starém Kyně, nebo se to má plánu. Podle mých informací spolkový dům je plně vytížen, to znamená, skoro každý den se tam děje nějaká akce, nebo každý den se tam děje nějaká akce, čili i zveřejňování těch jednotlivých akcí probíhá v rámci kulturního domu Mlej jako takové. Dále do rozpravy, pan zastupitel Duňák. No, a kde teda najdu ten program vlastně? Já jsem to nikdy neviděl na stránkách vůbec. Toho Sarajokina. Prosím ředitelku kulturního domu Mlejn, jestli může odpovědět na mikrofon, si jdeme tamhle u prezence. Dobrý den. Já jenom chci říct, že ve spolkovém domě ten sál není úplně vyhovující na všechny tyto kulturní akce, takže tam probíhají taneční kurzy, probíhají tam skluze, bytových důstev i různých dalších zájemců vlastně tady z akademicí na Praze 13 především. A potom jsou tam různé sportovní kluby, to znamená přes zimu tam trénují petán, odnější pek a další. Takže to není vlastně kulturní akce takového charakteru, který by se zveřejňoval přímo na našem webu. Myslím si, že by nám to zapomnělo ten program, takže by se mě už nedalo ani listovat potom na těch stránkách. Takže je pravda, že pokud je tam kulturní akce pro veřejnost, country ball, koncert a podobně, tak je to na webu. Pokud je to akce charakteru, kterým jsem mluvila předtím, tak to tam nedáváme. Děkuji za zodpovězení. Dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného. Končím rozpravu, budeme hlasovat po materiálu číslo 5. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni
všichni pro, děkuji. Bod číslo 6, žádost o dotaci na rozvoj sportu, kde máte vyjmenovány jednotlivé žádosti, které přišly a které bez změn takto navrhujeme schválit zastupitelstvu s tím, že finanční prostředky z výnosu hracích automatů na tyto aktivity máme. Otevírám rozpravu, do které je přihlášena paní zastupitelka Drobová. Ještě jednou dobré dopoledne, jak se všichni známe, tak asi nepřekvapivě opět se vyjádřím v tom smyslu, že nesouhlasíme především s tím postupem, jak se finance z výnosu loterií rozdělují. Už jsme tady také na plénu vlastně zmiňovali, že to není tak, jak někdy bývá tvrzeno, že všechny nabídky, které přijdou, tak jsou automaticky radou schváleny. V podstatě z terénu jsme dostali informace, že byli i tací, kteří jako třeba žádost poslali a tu dotaci nedostali, to spíš jenom, nebo ten dar. Nicméně ani jeden z těch spolků a těch organizací, které vlastně tu odměnu nebo tu dotaci mají dostat, tak nespochybňujeme jejich účel. Jenom bychom si přáli, aby to prostě probíhalo transparentněji, možná i spravedlivě. Nicméně tenhle bod podpoříme. Děkuji. Poprosil bych potom, když tak konkrétně předložit, kdo žádal a nedostal. Pokud nás kdokoliv nás požádal a měl to patřičné náležitosti té žádosti, vždycky dostal, nijak jsme to neměnili. Pokud se samozřejmě požádal na hlavní nádraží, tak to ovlivnit neumíme. Dále do rozpravy k tomuto materiálu paní zastupitelka Drhová. Jenom technicky nemám to, samozřejmě sdělíme. Děkuji, tak budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Bodem 7 je veřejnoprávní smlouva mezi hlavním městem a městskou částí na uzavření veřejnoprávní smlouvy na poskytnutí dotace ke středisku sociálních služeb. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat podle zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Obdobný materiál číslo 8, veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace od hlavního města. Zase středisku sociálních služeb schválení smlouvy. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Zeman. Materiál pojmenu rozumí, akorát nerozumím jedné věci. Třeba by se ty granty se údajně zrušily a jsou pouze dotace. Tady ovšem se píše grant formou dotací. Je to pravděpodobně terminus technicus, tak toto bylo schváleno, čili my plníme to, že je to standardizovaná smlouva, tak jak ji hlavní město udělalo, čili termín magistrátu, není to pravděpodobně grant a je to dotace. Otevírám dále rozpravy, nikdo se nehlásí, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 9 uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene na telekomunikační infrastrukturu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 10 je návrh na prodej odděleného pozemku ve výměře 2 metry čtvereční. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel.
dalším bodem je bod číslo 1. Prodej části pozemku a pozemku o měře, kterou zde máte. Jedná se o pozemky, které jsou jako bývalá cesta na pozemcích soukromého vlastníka, čili jedná se o scelení pozemek, nám k ničemu není, protože je prodán a užíván tím soukromým majitelem zahrady. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 12 je prodej spoluvlastnického podílu na uvedených pozemcích, kde ty pozemky jsou zastaveny bytovými domy a je třeba tam udělat revokaci usnesení, protože došlo, přihlásila se tam nová majitelka bytu, čili aby i ona byla součástí toho pozemku bytovým domem. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 13 je prodej spoluvlastnického podílu k uvedenému pozemku, který je zastaven. Probíhala poměrně dlouhá jednání s těmi majiteli okolních pozemků a s těmi, kteří ten pozemek chtějí získat. Nakonec se podařilo s nimi dohodnout, že budou na tu vyšší cenu dle cenové mapy a je zde návrh na odprodej tohoto pozemku. Otevírám rozpravu, končím. Pan zastupitel Zeman. Takhle, chápu majitele, že bych chtěl ten pozemek vlastně splnit. Ale teď se tam, když jim ten podíl prodáme, máme nějakou záruku, tam nevyroste něco mnohem většího, co bychom tam neradi viděli. On se stane majitelem toho pozemku, na kterém je ten rodinný dům. Já nedokážu říci, že do budoucna na jakémkoliv pozemku nebude mít někdo nějaký zájem, ale to se všechno řídí potom stavebním řízením. Nicméně je to v lokalitě, kde jsou rodinné domy, čili nepředpokládám, že by tam někdo chtěl stavět, zbourat rodinný dům a stavět tam nějaký panelák, to ani není možné. Otevírám, končím rozpravu, je prosím pro pozemní zvukovou signálu, proti, zdržel. Pro 29, nikdo proti, 2 se zdrželi. Děkuji. Bodem číslo 14 je žádost o svěření pozemku. Abych to přiblížil, jedná se o parkoviště na rohu Petržínkové ulice a Ucharové ulice, kde hlavní město vlastní tento pozemek, je na něm hlídané parkoviště. Hlavní město v minulosti dalo výpověď tomu provozovateli, stejně jako i některým jiným provozovatelům. A vzhledem k tomu, že nechceme, aby na tomto parkovišti se z něj stalo, dejme tomu, parkoviště Park and Ride, kde by parkovali mimo pražští návštěvníci, a chceme, aby bylo určeno čistě pro obyvatele Prahy 13, protože víme, že parkovací situace nejenom v Praze 13 je velmi špatná a nevyhovující, tak aspoň v rámci našich kompetencí chceme tento pozemek svěřit, abychom mohli nastavit ten režim v případě, že nám to hlavní město schválí tak, aby na tomto místě mohli parkovat pouze obyvatelé Prahy 13. Chtěl bych ještě říci, že parkování jako takové je plně v kompetenci magistrátu hlavního města a my se pouze snažíme v rámci našich malých možností toto nějakým způsobem řešit. Určitě daleko lepší by bylo řešení komplexnější a koncepčnější, to znamená celoměstské, ne aby se to dělala každá městská část sama jako uzná za vhodné. Nicméně situace je jaká je, proto se snažíme aspoň takto parkovací situaci na městské části řešit. Doufáme, že hlavní město nám tento pozemek svěří. Do rozpravy pan zastupitel Murňák a pan zastupitel Petříček. No, já chci tě zeptat, jak je to vlastně s tím projektem, protože mám dojem, že vedle chce Trigema postavit parkovací dům taky, aby mohla přesunout to P plus R
z Nových Buktovic a vystavit tam dům vlastně na místě Petruzer v Nových Buktovicích, tak jestli to s tím nějak souvisí, ale jestli tam taky chceme stavit parkovací dům, nebo co se s tím pozemkem bude. I na tomto místě je plánován parkovací dům, to znamená, že pro nás by bylo daleko jednodušší, kdybychom vlastnili pozemek my a mohli jednat se soukromým investorem napřímo, a ne prostřednictvím hlavního města jako majitele pozemků, že by na tomto místě v nějakém čase, to znamená po eventuálním vydání územního rozhodnutí a stavebního povolení, vzniknul parkovací dům, který by pak zase, kde bychom zase měli my vliv na to, v jakém režimu by byl provozován, já se přikláním k tomu, aby v případě, že tam vznikne, byl provozován pro obyvatele městské části. Čili ano, souvisí to s tím, a myslíme si, že kdybychom ten pozemek vlastnili přímo, že je to pro nás daleko výhodnější a lepší, protože máme přímý vliv na tom, jakým způsobem tam bude řešeno parkování, ať už formou teď parkování na té ploše, nebo v budoucnu formou parkování v rámci nějakého parkovacího domu. Dále pan zastupitel Petříček. Tak tím, já bych nerozporuji to, že by pro nás bylo lepší, že jsme tomu pozemek vlastně netajestní, ale máme ve zprávě. Ale jde o to, jak zajistíme, aby tam parkovali jenom naše občany. Jak je ten způsob toho zajištění? Tak to budeme řešit ve chvíli, kdy nám, jestli nám vůbec hlavní město ten pozemek svěří. Těch možností je celá řada. To znamená buď tak, jak to bylo doposud, to znamená za nějaký finanční obnos pronajímat přímo těm lidem, kteří bydlí v okolí. Ať už formou toho, že ten občan by tady měl trvalé bydliště a podobně, ale to bych řekl, že bychom předjímali to, jestli vůbec nám hlavní město tento pozemek svěří. V případě, že nám ho svěří, tak samozřejmě se budeme velmi detailně zabývat tím, jak udělat to, aby to parkoviště bylo určeno městské části. Protože vím, že hlavní město plánovalo zřídit tam parkoviště Park and Ride, což je sice na jednu stranu to válihodné, na druhou stranu by rozhodně v rámci Park and Ride nebylo určeno pro občany městské části a spíš bychom zaváděli dopravu sem dovnitř do intravilánu městské části, že by zde parkovali zejména Středočeši a my jsme tady od toho, abychom hájili zájmy občanů městské části Praha 13. Děkuji, dále do rozpravy, hlásí se někdo k tomuto bodu? Nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem jsou případy projednané ve škodní komisi a komisi pro likvidaci majetku, kde to předkládá, nebo projednala komise pro škodní a pro likvidaci majetku, a takhle jsou zde navrženy ty jednotlivé případy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále otevírám bod dotazy a interpelace. Pan zastupitel Zeman. Já bych tři věci. První, jak bych požádal o vyučtování pořízení mateřské školky u Stromu. Myslím, že už jako by to měl být končený účet hotovej. Druhá věc. My máme na některých základních mateřských školách sluneční kolektory na hoře v teplé vody. Zajímalo by mě, jaké úspory naší městské části přinášejí. To je moje druhá interpelace. A třetí věc. Za město Praha, jak jsem v jednom materiálu našel, asi rok starý, má kromě toho záměr stavět novou terasu brněnského sídliště na Prahu 13 přes Prokopské údolí. No, to je to jeho vážné narušení, to je asi jedno o tom, že to je asi dopravy nepotřebné, to je nemluvě. Ptáme se, co proti tomu hodlá dělat vedení Prahy 13, s tím, že pravděpodobně jsou tím trošku rozpočené, ale jako zlobitva, kdyby se nad tím zamyslet, protože ono, někdo řekne, je to šílený nápad, asi ano, ale bohužel někde takhle to šílené nápady se pak realizují. Děkuji.
Děkuji, tak o tomto posledním nápadu, co jste zmínil, vůbec nic nevím, nicméně jste řekl, co bude v Praze 13 dělat kroky, třeba to bude na část těle, je to nápad, který slyším poprvé a nic jsme tady ani neoficiálně, ani oficiálně v tomto smyslu nedostali. Co se týká těch úspor, to vám oformujeme písemně a mateřská škola ústrojů vyúčtování máme, je k dispozici na odboru školství. Máme hotový finanční audit této akce, proběhla kontrola z ministerstva financí a bude probíhat tuto za týden nebo podobně, tak bude probíhat z ministerstva financí znovu a máme ještě hotovou kontrolu z Evropské unie na toto. Takže všechno k dispozici na odboru školství a tam to písemně ještě doplňuje. Kdyby to mohli elektronicky poslat. Poprosím vedoucího odboru školství, aby se spojil s vámi a se zařídil. Děkuji. Další interpelace, paní zastupitelka Drhová. Dobrý den. Dnes máme asi vůbec rekordní čas, co se týče délky zastupitelstva, půl hodina. Takže teď to třeba natáhneme trochu interpelacemi. Já mám tři dotazy, kdy jsem se chtěla ptát. Jednak metropolitní plán, naše prostě oblíbené téma. My jsme vlastně už na minulém zastupitelstvu navrhovali bod na jednání s usnesením, aby zastupitelstvo projednalo připomínky městské části k metropolitnímu plánu. Ten důvod je ten, že vlastně jak politici, tak městské části, veřejnost mají možnost se tomu návrhu metropolitního plánu vyjádřit v podstatě teď během dvou měsíců. Měli možnost teda vlastně si ty připomínky připravit i v ten nadstandardní prodloužené lhůtě. Nicméně teď běží oficiální lhůta a my máme jedinečnou možnost, teda vlastně jedinou možnost, jak se k tomu jako zastupitelé vyjádřit, a to je červnové zastupitelstvo. Čili chtěla jsem se ptat jednak na dvě věci. Jednak jestli městská část, stejně jako to dělají jiné městské části, uvažuje o tom, že vyvolá nějakou diskuzi a sběr připomínek od občanů, tak aby vlastně měla připravené toto nějaké souhrnné stanovisko za městskou část. A jestli s nějakým takovýmto návrhem souhrnného stanoviska za městskou část přijde na červnové zastupitelstvo. O to jsem tady chtěla přímo požádat, aby tento bod byl zařazen na červnové zastupitelstvo. Pokud se na tom takto nedohodneme, my zase využijeme samozřejmě té možnosti, která nám je dána jednacím řádem, a o zařazení tohle z toho bodu řádně požádáme. Proč to považujeme za důležité? Protože samozřejmě k tomu se může vyjadřovat i veřejnost, ale prostě připomínky mají být řádně vypořádány, nicméně mají trošku jinou váhu. Prostě veřejnost, pokud jsou připomínky veřejnosti uplatněny přes městskou část, je to v podstatě taková ta zásadnější připomínka. Já to tak vnímám, proto to tady hodně prosazuji. Jinak je zřejmé, že teď, pokud vlastně nevyužijeme ty dva měsíce, tak další vyjádření bude až za několik let, kdy bude institutem plánování a rozvoje předložen konečný návrh před tím schválením. Takže bychom neměli o tento moment přijít a vzhledem k tomu, že je to otázka samosprávné působnosti, tak si myslím, že je třeba, aby se k tomu vyjádřilo i zastupitelstvo. Takže to je první otázka a chci se optat, mám pokračovat, můžete možná, jestli, já potom mám ještě další otázky, mám to načíst všechno zároveň. Takže druhý bod se týká vlastně usnesení zastupitelstva ohledně veřejného projednání k záměru přestavby obchodního centra Paprsek. Oni proběhly dvě setkání, bych řekla, s investorem v uplynulém období, avšak podle nás ani jeden z nich nesplnil ty podmínky, které byly dány, nebo ten účel, s kterým jsme vlastně
přicházeli s návrhem na veřejné projednání. Jednak si myslíme, že je chyba, že se toho neúčastní nikdo z vedení městské části. A druhá věc, když jsme na těch projednáních byli, tak jsme viděli, jak vlastně jsou ti lidé, kteří tam přišli, trošičku jako otrávení, protože nikdo nebyl na jejich názory vlastně zvědavý. Byla to otázka prezentace projektu, nikde se ani nezaznamenaly ty připomínky, nebylo těm lidem přislíbeno, jak se s nimi bude dál nakládat, jestli vůbec je tam nějaký prostor pro vyjednávání a tak dále. Čili moje otázka je, chystá městská část další kroky pro jednání s investorem, aby to mohla veřejnosti uplatnit připomínky k tomuto záměru, tak aby vlastně bylo naplněno to usnesení, které jsme si schválili. To je druhá. A třetí bod, který dneska mám, se týká dopisu, který jsme všichni obdrželi od vedoucího skautského střediska na Praze 13, který upozorňoval vlastně, který vyjádřil svoje nespokojenost s tím, já bych řekla až frustraci s tím, jak složité jsou administrativní postupy při přidělování žádostí o těch volnočasových aktivit a jak nízký je vlastně příspěvek, který místní skauti dostávají. Já jsem tady na to upozorňovala několikrát, vlastně pokaždé, když ty volnočasové aktivity v červnu schvalujeme. Prostě 3000 korun, který dáváme jako příspěvek skautům, což znamená 28 korun na hlavu, na jednoho skauta, mi přijde prostě nízký. A ve srovnání vlastně v tom dopise je to doloženo i srovnání s ostatními městskými částmi, kde když to jenom připomenu, tak prostě některé se týkají, jsou až 100 tisícové vlastně příspěvky, které úhrnem město nebo i městské části dávají. Takže já se chci optat pana starosty, jestli skutečně mu přijde výše této podpory dostatečná. Bavíme se tady o tom pokaždé. A druhá, jestli se uvažuje o zjednodušení těch pravidel a vůbec snížení administrativy pro tělesky grantové řízení, kde dáváme těch 3 až 5 tisíc. A zároveň si ještě neodpustím poznámku, ve srovnání s tím, jak jednoduše přidělujeme třeba, já nevím, milionovou dotaci, teď jsme přischválili pro té Sokol Stodolky na investiční akce, tak mi přijde opravdu úplně neuměrné dát 3000 korun a na skauty. Tak já to vám odzadu, odpovím asi na všechno, nicméně dopis od skautského střediska jsme dostali. Mimo jiné, díky tomuto dopisu jsme se zamysleli nad těmi připomínkami. V rámci toho grantového řízení a rozdělování finančních prostředků jsme už na této komisi změnili ten přístup. V zásadě téměř všem, kteří tam byli, jsme dali ty požadované finanční prostředky v té výši, které požadovali. Nijak jsme to nekrátili a těm, kteří splňovali možnost získat dotaci nebo peníze z výherních automatů, jsme přesměrovali na výherní automaty, to znamená, rozdělovali jsme stejnou částku mezi daleko méně subjektů, tím pádem oni dostali téměř všechno a tím pádem ani ta administrativa, vzhledem k tomu, že dostanou daleko víc než v minulosti, se jim nejeví jako tak příliš náročná. Na druhou stranu je potřeba říci, že se jedná o veřejné prostředky, proto je potřeba splnit veškeré parametry, které to má, to znamená vyúčtování, dobře podaná žádost a podobně. A právě v rámci transparentnosti a péče řádného hospodáře my musíme trvat na tom, aby ty náležitosti pro všechny takto byly. Nicméně na základě tohoto dopisu jsme tu částku těm jednotlivým všem, kteří si požádali, navýšili, bohužel skauti si nepožádali. Dále, paprsek, neproběhla 2 projednání, ale proběhla 3 projednání, dostali jste na stůl stanovisko jak toho soukromého investora, které zde máte jako informaci od
přijmout toho investora i z hlediska zpropagování těch akcí. My s nimi budeme jednat, jestli se podaří do memoranda nebo nějaké dohody zakomponovat některé smysluplné požadavky. Nicméně chtěl bych říci, že vždycky memorandum i smlouva je věc dvoustranná. To znamená, že my tam budeme něco uplatňovat. Druhá věc je, jestli ten soukromý investor to bude ochoten akceptovat. Ještě bych chtěl říci, že toto projednání, které probíhalo, bylo plně v kompetenci a v režii toho soukromého investora, protože ještě neprobíhá vůbec územní řízení, něco, co by tedy nějakým způsobem svolávala radnice a dělala radnice městské části. Toto bylo nad rámec vůbec toho, než investor něco podá, což si myslím, že je dobře, že je to jeden z mála investorů, který takto komunikuje již dopředu s občany. A v memorandu jsme měli, že uspořádá veřejné projednání a on uspořádal tři veřejné projednání místo jednoho. Takže to si myslím, že je dobrý přístup. No a teď se budeme snažit zohlednit ty připomínky. Zástupce městské části byl přítomen, nebyl přítomen zástupce vedení městské části, ale byl přítomen zástupce městské části, který má na starosti právě záležitosti týkající se územního plánování a stavebního úřadu, protože on je odborník právě na ty jednotlivé připomínky a tyhle ty věci. A my to dál budeme se snažit jako samospráva toto zakomponovat. No a k metropolitnímu plánu jste se zeptala, zároveň jste si odpověděla a případné další bude zodpovězeno písemně. Doplnění paní zastupitelka Drhová vždycky. Já jsem chtěla požádat teda o tu odpověď na tu otázku, jestli považujete opravdu 3000 korun ročně jako příspěvek na roční činnost jako dostatečný. Byla to částka, která se opakovaně tady dostávala, případně co byste považoval za adekvátní část v rámcově? Pokud si někdo požádá o 3000 korun, tak je to adekvátní. Pokud si požádá o 10 000 korun, tak předpokládám, že je to adekvátní. A my v minulosti, ano, jsme se zamysleli nad tím dopisem, který přišel, to znamená, že v minulosti si někdo požádal třeba o 10 000 a my v rámci těch možností, které jsme měli, jsme to krátili a teď jsme to udělali tak, že jsme v maximální míře vyhověli té žádosti a nekrátili jsme. To pokud možno, samozřejmě jsou tam někteří, kteří byli zkráceni, ovšem ne tak jako v minulosti, protože jsme rozdělovali nějaký budget mezi daleko méně subjektů, než to bylo v minulosti. Otázka toho, jestli je něco dostatečné nebo není dostatečné, to po mně nechtějte, protože já neumím hovořit za ty jednotlivé kluby, za ta jednotlivá sdružení. Každý by si samozřejmě představoval určitě více, ale my rozdělujeme pouze to, co rozdělit můžeme a to, co máme. Pan zastupitel Murňák technicky. Vlastně, proč tam vůbec ten zástupce úřadu vlastně ty připomínky občanů nezapisoval, což bylo součást toho usnesení. Vlastně tím nebylo splněno, takže by se mělo asi přesunout do nesplněných úkolů, vyžádal panu předsedu kontrolního výboru. Ono totiž existuje nejen papír a tuška, ale existují i zařízení, která třeba nahrávají. Takže nemusí tam být někdo, kdo tam sedí s tuškou a přímo si zapisuje. To je jenom takové upozornění, že existuje i docela technika. A nebo jsou chytří lidé, kteří si některé věci pamatují. Pan zastupitel Petříček. Tak, dobrý den. Mám taky tři interpelace a za trošku budu mít nejlepší. Chci se ptat, jaké fáze se nachází výběrové řízení na provozovatele domů pro seniory. Chtěl bych tady apelovat na sociální rást tohoto zařízení, protože z různých kodů se sem zvykne dostávají různé informace, co se týče, kolik tisíc měsíčně by tam měla stát na jedno lůžko a ty částky se zdají jako neakceptovat. To je první věc. Druhou mám šťastná 13. jako jediná stránka na Facebooku směrem občanů. To přijde jako málo. Například teďka byli s Agendou 21 na Dačicích, kde mají těch stránek asi 6 směrem k občanům. A chtěl bych ukázat, že by si možná zasloužil víc kanálů s různými tématy, kulturní důvodem a podobně. No a třetí věc, po akci Uklidíme Česko se na mě množí dotazy na úklid, který zajišťuje městská část. Většina občanů se zdá nedostatečný. Jestli by se nedalo posílit tento úklid v oblastech kolem zastávek a restitutů. To je všecko. Zastávky a oblasti byly na první. Tak děkuji, vemu to odzadu. Probíhal jarní úklid jak v režii městské části,
tak v rámci akce Uklidme Česko. Nicméně ten úklid, který dělala městská část, tak potom jsme zkontrolovali ta jednotlivá místa, byly uklizeny, během jednoho večera byly opět popelnic vyházené sedačky a podobně. Proto jsme vyčlenili další peníze na to, aby ještě v průběhu tohoto pololetí proběhly zhruba dva celoplošné úklidy Prahy 13. Nicméně chtěl bych říci, že bychom mohli dnes a denně uvolňovat peníze na to, aby se uklízelo a každý den tam ten nepořádek bude. A musím zdůraznit, že ten nepořádek si děláme my sami a ne někdo jiný a za nás. Ohledně Facebooku, já myslím, že jedna stránka stačí a vzhledem problémů pana Sacherberga, které teď probíhají před Senátem v Americe, bych Facebook nějak moc nepreferoval z hlediska dalšího rozvoje. Za dům pro seniory standardně probíhá výběrové řízení na provozovatele, jsou tam zákonem dané termíny a lhůty, které běží, není, podle mých informací není tam žádný zkus, všechno probíhá tak, jak má. A to je asi to, co tomu mohu říct. Pan zastupitel, pan zástupce Jaroš jistě asi k tomu klidu chce reagovat. Zareagovat k tomu úklidu, jako když se podíváte, kolik peněz my nakládáme na úklid, tak si myslím, že vynakládáme dostatečné množství na hranici našich finančních možností. To, co se týká zastávek, košů a tak dále, tak to je v gesti buď to TSK nebo dopravního podniku. Jo, těm pravidelně tedy píši, asi půl roku mi trvalo, než jsem přiměl náměstka do Vínka, pod kterého spadá dopravní podnik, aby tady umyli ty vestibuly. Za 14 dní naše zlatá mládež je posprejovala, jestli jste si všimli. Jo. Takže mám takový subjektivní dojem, že čím více tady uklízíme, tím více tady občané, jak si ty odpadky odhazují. A do toho samozřejmě ještě věčný boj, že jo, s tříděným odpadem, chceme víc kontejnerů, ne, víc nám jim se nedávejte, že jo, my nechceme toho před naším domem, ať je to usud, co vyzvemu a tak dále, jo, takže udržování čistoty na městské části, to je dobrý. Děkuji, pan zastupitel Murňák. Děkuji za slovo. Já teda jenom dodám ještě ohledně toho veřejného projednání paprcek, že jestli byl teda z toho pořizován cokoliv záznam, že si o ně rád zažádám. V interpelacích. Mě zajímalo vlastně, jde o další veřejné projednání, že proč nebyla veřejnost zveřejněn dopis ohledně informace o veřejném projednání výhledu Luka u zimního stadionu, že vlastně o této informaci jste věděl už 8. února a mohlo to být klidně zveřejněno i ve stopu, nebo aspoň na Facebooku. A vlastně o tomto pak jsem se z Hruzou dozvěděl, že to bylo v kyně Storunky, kde ukázali fotku, investor ukázal fotku, kde není nikdo a divil se, že občané o to nemají zájem, ale měli o to zájem, protože o tom vlastně nevěděli ani předsedové družstev, které jsem kontaktoval v okolí. Mě zajímalo, proč to nebylo zveřejněno. Pak mám další teda interpelaci, jestli se Praha 13 připojí k připomínce k rozšíření výroby v továrně na granule Vapo Chrášťany, která má vzpomínky, mají být do 24. myslím, podaný, tak zde se může připojit taky, protože městská část má větší váhu, než občan by tam dal. Myslím si, že to tady trápí občany. Pak mám třetí interpelaci, že jestli se připojíme na základě vlastně té sociální strategie, co jsme schválili minule, jestli se připojíme k výzvě číslo 79 na dotaci sociálního bydlení. Nejsem si teda teď jistý, jestli vlastně účinná i potravut. To bych si chtěl na tohle zeptat. Děkuju moc. To odzadu, ohledně dotace sociální bydlení, tam jsou jasně daná pravidla a parametry, pokud je splníme, tak se určitě přihlásíme. Nicméně předpokládám, že myslím, že tam jsou taková pravidla, že by mělo být vydáno nějaké stavební povolení nebo aspoň územní rozhodnutí na nějaký objekt, který by městská část stavěla a následně na to dostala peníze, takže tam myslím, že je tento problém. Ohledně Vafa Chrášťany, jestli jste si všimli, tak my jsme intenzivně jednali, já jsem intenzivně jednal s okolními starosty měst obcí ve Středočeském kraji. Jednali jsme přímo s Vafem ohledně toho zápachu, který se tam šíří. Oni přestože z hlediska měření a limitů nepřekračují nic, tak investovali několik desítek milionů korun do nějaké čističky, kde to prochází nějakými
technickými a dalšími záležitostmi. A zatím to vypadá od dubna na běh zkušební provoz, že se to zlepšilo. Ohledně toho navýšení nebo nenavýšení výroby, ta z hlediska toho zápachu podle mých informací neřeší nic. Občany městské části trápil převážně ten zápach, a ne to, jestli tam vyrobějí 10 nebo 20 pytlíků pro psy, žrádla pro psy. Takže tam podle mých informací skutečně je zejména důležité, aby tam se nešířil ten zápach, a to si myslím, že v tuto chvíli nějakým způsobem se asi daří plnit. Uvidíme, jakým způsobem je to bude fungovat dál, a s vedoucím stavebního odboru se dohodnu, zda vůbec máme šanci tam ty připomínky uplatnit, protože my přesto, že jsme městská část, tak nejsme účastníky toho řízení jako takového. Máme úplně stejná pravidla, byť jsme městská část, a stejné po kompetence a pravomoce jako kterýkoliv občan městské části v tomto konkrétním případě. Výhledy Luka zase tam nad rámec čehokoliv ten soukromý investor chtěl nebo udělal nějaké veřejné projednání svého záměru, kde městská část nebyla tím účastníkem, ani to neorganizovala, a to z toho důvodu, že nemáme zde oficiálně ani neoficiálně cokoliv podáno. Nicméně mě informovali o tom, že by chtěli dělat veřejné projednání, informovali mě o tom, že měsíc dopředu, 8.2. informovali, a dokonce mi dodali i podací lístky, informovali 33 subjektů, to znamená bytových družstev, to znamená občanských sdružení, a odezva byla, jaká byla, dali to měsíc dopředu a nezúčastnil se skutečně téměř nikdo, ale to je maximum, co se v tomto dalo udělat. Pan zastupitel mluví nějak technicky. Tak mně to pak přijde zvláštní, protože já mám písemné potvrzení od skoro všech předsedů okolo, že nic nedostali. Já nevím, co máte, já mám prostě podací lístky z pošty, kde bylo odesláno 33 subjektů, jestli mohu jenom v kostce, Motolský, Ordovik, stavební bytové sdružení Pokrok, společenství vlastníků Amforova, zmíněná číslo těch RT Amforové, LIA, společnost s ručením území, několik společenství vlastníků Belušova, kterých je 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Všechna ta bytová družstva to dostali. Jestli představenstvo toho družstva neinformovalo svoje klienty nebo ty, kterých tam bydlí, to já teda skutečně ovlivnit neumím, ale divil jsem se taky, skutečně nad rámec čehokoliv jsem oslovil toho organizátora toho projednání a dodal mi všechny podací lístky, které teda sedí, a nepředpokládám, že někde někdo falšoval. Pan zastupitel Mudák. Doplním, že jsem jednal přímo jako z předsedy, takže ne jako by nějak, že by představenstvo někoho neinformovalo. A rád se, jestli můžu poprosit o tenhle seznam, jestli můžu dostat. Pane zastupiteli, já vám žádný seznam dávat nebudu. Zažádejte si když tak tu firmu, protože tato poskytla na nějaký rámec. Jestli vám to ta firma dá, tak vám to klidně dá. Já to mám černé na bílém, vy mi tady říkáte, že jste s někým jednal. Já to mám na papíře, mám tady podací lístky a nad rámec čehokoliv jsem se o to zajímal. Dokonce i oni žádali o to, kde by se to mělo uskutečnit, čili nakontaktoval jsem je na kulturní online, oni si to tam pronajali. Všechno vlastně nad rámec, protože jsme chtěli, aby občané byli informováni. Dle mých informací a černé na bílém tady mám, že informováni takto byli. Jak to potom probíhalo dál, to skutečně nevím, ale platí, co tady mám černé na bílém. Pan zastupitel mu nějak. A proč to teda nebylo oznámeno třeba na Facebooku nebo ve Slopu? Protože to organizoval soukromý investor na své náklady a v rámci svých kompetencí. Ve chvíli, kdyby nás ten soukromý investor požádal a řekl, ano, my s tím takto souhlasíme, a vy jste to zveřejnili, tak to samozřejmě uděláme. Ve chvíli, kdy nás o to nepožádá, tak my nemůžeme nad rámec něčeho zveřejňovat, cokoliv nás napadne. Je to soukromý subjekt, který to dělá. Ve chvíli, kdyby to jelo podle stavebního zákona, byla tady podána žádost na úřadě, není s tím žádný problém. Ve chvíli, kdy ve své kompetenci, ve své dikci si něco projednává, tak není možné, abychom my řekli, my to tady zveřejníme, protože on by potom mohl říct, já s tím nesouhlasím, já nechci, aby vy jste něco tady zveřejnili. Tak
teoreticky. Pan zastupitel Zanemoří. Dobrý den, dámy a pánové, abych jenom poprosil pana Modřáka, aby nezneužíval technickou, pokud má doplňující otázku, ať se zařadí se svým dotazem za ostatní, ale ať můžeme se dostat i k ostatním dotazům. Děkuji. Děkuji za připomínku. Dále pan zastupitel Praus. Děkuji. Kolegové už mě trošku předešli, já jsem chtěl upozornit na spoustu odpadků v lokalitě Velká Ohrada, požádat o úklid, ale jako k tomu doplním jednu věc. Jak je recyklovaný odpad, tak ten je docela špatně vyvážen a ono se to tam rozletuje při větru a když by třeba i v tývecké oblasti se zlepšila odvoz odpadu, tak by to třeba jako bylo taky lepší. I tohle je problém. Nejen v tom, že někdo odhazuje. Tak já můžu samozřejmě požádat opět životní prostředí toho projdu, ale teď jste to správně pojmenoval. Prostě lidi se nenaučí ani zavírat kontejnery, že jo? Do toho to přehrávávají bezdomovci. A jako opravdu ta Velká Ohrada už je tragická, protože dáte do stopu, že budou velkobytové kontejnery přistaveny. Jsou přistavený, odjíždí poloprázdný, za dva dny si někdo koupí sedačku, za další den lednici a všechno to končí u těch popelnic, že jo? Velká Ohrada to vůbec, jako to. A nicméně samozřejmě důležité je i pozornost ostatních občanů městské části. Prostě není možný, že někdo vyrve sedačku z baráku, dá ji ke kontejneru a nikdo si toho nevšimne. A nikdo neví, kdo to je. Každý řekne, že já platím daně, tak to vůbec uklidí. Ale to opravdu není možné vyvážet a dělat denně. To by jenom ten rozpočet sloužil skutečně na toto a ještě navíc by nestačilo. Technicky pan zastupitel Zeman. V tom vůbec jako vidím nejtragičtější je pod řadou panelových vchodů se nachází množství vajků. To je na Velký Ohradě. Zase je potřeba si říci, že toto v řadě případů je v kompetenci těch bytových družstev, která některá dělají to, že mají prostě najmutého svého důchodce, který to tam vyzbírá. Někdo na to prostě kašle. Paní zastupitelka Balabánová, poprosím oblit, poprosím. Dobrý den. Já jsem si výstavby parkovacího místa nebo parkovacích míst v Berušově ulici, kde je teď velmi žalostný stav a dotčení občané se docela bouří, protože nečekali, že to vlastně bude mít až takovéto zadření. Momentálně tam vykázalo 50 srostlých, možná i více, 50 srostlých stromů, které dokonce sázal pan samotný architekt Kolštán. Nadále se tam vykázalo množství pásů keřů a zeleně, která vlastně tam schlazovala a v podstatě ta retence vody tam byla takto vyřešena. Takže já mám teď dotaz, jak předejít příště takovémuto plošnému mícení kácení, protože všané nedoufají, že tam teda už taková zeleň bude. Dále, jestli je teda možné nějak navázat s tou firmou, když to dobře to rozjeto, pokud by tam šlo udělat místo té vyasfaltované plochy, možná nějakou vsakující dlažbu. Jestli to lze vstoupit do toho projektu. A jaká teda bude ta náprava? To by mě zajímalo, jestli to možné nějak odpovědět. Děkuji, takže chtěl bych jenom zdůraznit, nebylo to nic živelného, tato investiční akce byla i schválena tímto zastupitelstvem. Vznikne zhruba 50 nových parkovacích míst, nebo 59 parkovacích míst. Na jedné straně samozřejmě někteří občané to jsou rozhořčeni, že to tam probíhá, někteří občané jsou zase spokojeni, protože bude tam víc parkovacích míst. Řádně bylo všude oznámeno, že dojde ke kácení a k likvidaci zeleně, která v rámci té stavby tam prostě být nemůže. Plánujeme a je z projektu náhradní výsadba, která tam okamžitě po té realizaci proběhne. A ohledně toho asfaltování, tam je to záležitost projektu, kdy TSK nechce přebírat a nepřebírá jiné povrchy, než jsou v zásadě asfaltové, to je z hlediska údržby.
a zároveň to odvodnění bude řešeno tak, že tam je, bude dělána celá nová kanalizační vpust a vlastně všechno bude napojeno na kanalizaci. Takže to je k tomuto, není to žádná živelná akce, všechno to bylo plánováno, projednáno, ale ale je logické, že nějakým způsobem to vždycky zasáhne do života občanů, že někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. A ještě jsme se rozhodli, že aby nedošlo k tomu, že se celé to území Borušovy ulice udělá najednou, to by samozřejmě byl problém z hlediska parkování, tak to děláme etapově, aby došlo, tuším, že ve třech etapách k postupnému rozšíření těchto parkovacích míst. A znovu říkám, bude náhradní výsadba, která bude poplatná té dnešní době a tomu, jaká zeleň by měla v tomto území. Paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne, ještě jednou, já si teda neodpustím i na tohle chci ještě zareagovat, protože jsem nějak měla příležitost mluvit o tom s panem architektem Obersteinem a ten teda byl dost vlastně zničený z toho, že ty 25-leté stromy fakt vzali za své, protože můžeme mluvit o náhradní výsadbě, ale ta náhradní výsadba samozřejmě náhradní výsadbu nenahradíme 25-letý strom. Takže jako připomínka k tomu, já vím, že to bylo všechno plánované, ale asi ty projekty by měly skutečně být připravované v nějaké šetrnosti vůči stávající zeleni. Já vím, že budou lidi nespokojení, když by vzal za své prostě jeden strom, jo, ale v podstatě vzít to plošně všech těch 50 nebo kolik 55 stromů. To je opravdu jako brutální zásah a vlastně v téhle chvíli nenahraditelný. Takže to je spíš jenom přímluva, abychom toto brali prostě v potaz, protože budeme 25 let čekat, až to zase vyroste. A potom druhá věc, ještě jsem se teda chtěla vrátit k tomu obchodním centru Paprse, k těm veřejným projednání. Já si myslím, že skutečně by městská část měla se snažit s těmi vlastníky, těmi investory dohodnout, těm lidem dát včas vědět, protože prostě ty tlaky tady jsou velké a víme, že zástavba jakákoliv je vnímaná prostě lidmi poměrně jako velmi negativně. Já zároveň s tím říkám, že se tady nemá stavět vůbec nic, asi se to nedá ani očekávat, takže něco se stavět bude. Ale přijde mi, že třeba zrovna v tom záznamu i z toho veřejného jednání k bytovému domu Paprsek není zmíněno to, není jenom o parkování, jo, ale ty lidi se vlastně bojí těch kapacity, jo, vůbec toho projektu, jak kolik lidí tam prostě přinese. A má to nějaké konsekvence na opravu a tak dále. Čili já třeba osobně vidím právě jako nejvýznamnější připomínku, která tam byla k té výšce zástavby, ale tam jsem teda nezaznamenala, že by vůbec k tomu byly nějaké jako připomínky, nebo že by se k tomu někdo adekvátně vyjádřil, jestli je tam prostor pro jednání nebo není. Protože víme, že i dle územního plánu je to nějak jako podmínečně přípustné, není to tak, že prostě tam byla naplánovaná nějaká 12, 13, 14 patrová výstavba. A druhá věc je, že jmenuje se to Šustakovičovo náměstí, takže vlastně opravdu já bych viděla jako i z hlediska jakýkoliv jednání prostě s tím investorem to bylo dobudování Šustakovičova náměstí a ne tam vybudování prostě novýho nějakého developerského projektu. A tohle to jsem tam jako postrádám a myslím si, že v tomto smyslu by prostě měla městská část ještě jednat. Děkuji. Děkuji, jenom k té výšce. Tam bych chtěl zdůraznit to, že ten investor dostal stanovisko IPR, Institut rozvoje města, plánování rozvoje města, kompetenčně spadající pod náměstkyni ze stranu zelených Kolínskou, kde dostali stanovisko, že tato výšková kapacita je přípustná a je možná. Čili v tu chvíli, když toto napíše IPR hlavní město a náměstkyně Kolínská,
tak městská část má velmi malé možnosti manévrování, čili doporučoval bych všechny tyto vaše připomínky zdůrazňovat zejména vaší náměstkyni. Ještě jednou paní zastupitelka Drhová. Děkuji, že mi dáte teď ještě slovo. Já si myslím, že tam se nedá říct, kdo je významnější. Já si myslím, že městská část, prostě městská část v tomto případě, jako se by měla opravdu jednoznačně říct, co si tam představuje. Měla by vlastně hájit zájmy těch místních lidí, kteří se přesně té výšky obávají. Já si myslím, že problém je, že já jsem to z úst vedení městské části prostě neslyšela. A to, co řekla, to, co říká IPR, není to, co říká paní náměstkyně Kolínská. Já zase vím, že paní náměstkyně Kolínská, pokud se městská část jednoznačně vyjádří, a to už jsem tady taky říkala, tak samozřejmě nepochybuji o tom, že se k tomuhle tomu názoru přikloní. Ale jako já jsem vůbec jako neviděla žádnou aktivitu, my jsme vyvolali veřejné projednání, vy jste prostě na veřejné projednání nepřišel, nikdo tam nepřišel z vedení městské části. A já musím říct, že já třeba sedím v komisi pro změny územního plánu a že pokud je tam stanovisko městské části, tak je to, tak se skutečně k němu přihlíží. To není jako tak, že prostě je to hlavní město Praha a jeho rozvoj je řízen prostě paní Kolínskou. Paní Kolínská může být jeden z elementů, který pomáhá té koordinaci. A jako já se prostě tady domáhám toho, aby městská část jednala. A vy se tomu akorát smějete. Děkuji. Takže komise pro změnu územního plánu nemohla na svém jednání mít nic z takového, pokud by to měla, tak by tam bylo samozřejmě nesouhlasné stanovisko městské části, nicméně územní plán tam nikdo měnit nehodlá. Za druhé, v městské části se žádný investor v oblasti Paprsku na nic neptal, on poslal svoji žádost tomu, kdo má rozhodovací pravomoc, to znamená Institutu rozvoje města, který spadá kompetenčně pod náměstkyni Kolínskou. A Institut rozvoje města mu řekl, že výškově i hmotově tam toto být může a že je to možné. Takže já to řeknu ještě jinak. Strana Zelených a paní Kolínská nám sem hodí špek a vy teď říkáte, starosto, nějak to vyřešte. Takhle to ale není. Tu rozhodovací pravomoc má skutečně hlavní město Praha, mimo jiné, týkající se i třeba i bytových domů Alfa na Lubinách, my se budeme odvolávat, určitě se budeme odvolávat do stavebního řízení, nebo už jsme se odvolali. A jsem zvědavý, co s tím udělá nadřízený orgán, který má toto plně v kompetenci, jestli zareaguje a tu stavbu, která je tam pro nás nepřípustná, aby tam nebyla. Ale zatím, když se odhlédnu, tak k Paprsku, když vám přijde někdo s kulatým vozítkem, že od hlavního města, od IPRu, tam má, že je to bezvadný a že to tam být takhle může, tak můžete mít 1000 veřejných projednání a můžeme mít 1 000 000 aktivit, ale zajímalo by mě, proč nezasáhla právě kompetenční náměstkyně, jednoduše, protože má ve svých vizích a podobně to, že hlavní město má zastavovat intravilán a má se zahušťovat, byť tohle jste vy přijali jako koaliční partner na hlavním městě. Nemá se rozrůstat do polí, má se zastavovat vnitřky sídliš, vnitřky intravilánu. A tady je důsledek. To je prostě úplně jasné. A vy tady teďko chcete, aby městská část něco dělala, ale přitom sedíte v jedné politické straně, v jednom orgánu paní náměstkyní, tak jak paní náměstkyně vstane, jde na IPR, řekne, tady je to nepřípustný, v žádném případě tady nic takového nebude a je vymalováno. Máme vyřešené, je to úplně jednoduché. Tak, teď je změť technických, takže technicky pan zastupitel Murňák. Já si chtěl ještě zeptat, jsem slyšel ohledně, že to asi od nějakých odborníků, že to přímo v souladu s tím územním plánem být nemusí, že to stabilizované území, kde vlastně nesmí tý ploše víc, jakoby ta výška zvětšila. Tak jestli jste si udělal nějaký oponentní na to třeba právní názor, protože jako já bych tomu IPRu teda určitě nevěřil, no, jako máte pravdy. Zastupiteli, poprvé za 3,5 roku
s vámi souhlasím. Ty jo, napište to někam. Pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den, já děkuji za slovo. To už mě natáčí, tak je to dobrý. Nejsou to Piráti. Já jsem chtěl jenom reagovat technicky, ale ono to je na moc, to je na moc věcí. Zaprvé jsem chtěl požádat tady přítomné kolegy a kolegyně, jestli vědí, jak paní kolegyni Drhový vysvětlit něco, co vysvětlit asi pro ní nejde, protože jenom za dnešek už třikrát nebo čtyřikrát zde bylo řečeno, že co se týče toho memoranda, že to bylo v podstatě soukromá aktivita soukromé firmy a dělali to třikrát. Vůbec to nejsou povinní dělat. Ale vůbec není to dělat. A dělali to pro dobro městské části, v podstatě na pro dobro i pana starosty, který je o to požádal. No dobro, no tak jako chtěli víš, že jí vycházet z občana. Jenomže když se to nedá vysvětlit, tak se to vysvětlit nedá. Jestli se nepletu, jsme se tady o tom bavili minulý zastupitelstvo, předmínulý zastupitelstvo a tak dál. Já když jsem byl malý, tak jsme tomu říkali buď to kolovrátek nebo za druhou mělká deska. Ale další věc je ta, ještě jsem chtěl upozornit pana kolegu Mouriňáka, kdybych já tady měl předhazovat technickým a co jsem kde, všechno kde od koho slyšel, tak tady budu sedět měsíc. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Prožová technicky. Dobrý den, děkuji za slovo. Já chci jenom upozornit, že opravdu Šostakovičovo náměstí je v současném územním plánu jako stabilizovaná plocha bez výškové hladiny. To znamená, kdyby neplatili pražské stavební předpisy, by tam klidně mohlo vyrůst 40-patrový dům. A v rámci teda pražských stavebních předpisů tento projekt je v souladu, to znamená, že hladina výšková je v souladu s těmito předpisy. Děkuji, může se nám to nelíbit, ale prostě tak to je. A jediný, kdo to může změnit, je hlavní město. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem se jenom chtěla ohradit proti těm výpadům, které tady vlastně zazněly. A chtěla jsem připomenout to, co možná zapadá. Vlastně zadání metropolitního plánu, to je akce pana primátora Hudečka. Bylo to vlastně zadání, bylo schváleno v době, kdy zelení vůbec nebyli na zastupitelstvu hlavního města Prahy. Takže jestli proto někdo pro to hlasoval, tak to byly kluby vaše, ODS, bylo to klub ČSSD, ano, tenkrát ještě neexistovalo, ale byla to prostě určitě topka a další. Takže já prostě odmítám to, že za metropolitní plán jsou zodpovědní zelení. Dneska vlastně to, co jediné, co se dá, protože se metropolitní, jakýkoliv územní plán se připravuje podle stavebního zákona, ale stavebního zákona politici mají možnost do toho vstoupit dvakrát při zadání. Když se podíváte na Google, vygooglujete si, tak já osobně jsem při schválení zadání byla spoluautorkou tiskové zprávy zelených, kde říkali, že to je bianko šek prostě pro ITR, protože všichni současní zastupitelé, kteří to tam schválili celý papír, kde nebylo řečeno vůbec nic. Takže těžko teď můžeme něco chtít po ITRu, protože ITR nemá žádný zadání a můžou mají volnou disciplínu, můžou si dělat, co chtějí. Otázka je, jak to prostě potom ještě dopadne. A proto tady teď volám, teď podle stavebního zákona my máme možnost se k tomu vyjádřit. Čili pokud teda nesouhlasíme s tím, jak to vůbec vypadá, tak to řekněme teď. Protože další možnost bude až zase za pár let, když se to bude už opravdu schvalovat. A paní náměstkyně má ze zákona zakázáno, to je nepřípustné, aby politická reprezentace do toho zpracovatele vlastně mluvila. No. Čili oni teď na tom sedí, dělají to a je to na základě zadání, které se připravovalo v době, kdy tam zelení vůbec nebyly. To je jenom pro upřesnění. No. A pokud k tomu budeme mít připomínky, já jsem to říkala, tak já osobně prostě garantuju, že zelení budou ti, kteří se budou snažit stát za městskou částí Prahy 13. No, to je mimo voze, mimo koze. To není o metropolitním plánu. Šostakovičovo náměstí není o metropolitním plánu. Tam územní plán je to stabilizované území
A investor se zeptal IPRu, to znamená hlavního města, jestli je to v souladu s územním plánem, jestli je to v souladu s výškovými limity, které tam nejsou, a jestli to hmotově odpovídá. Vůbec to nesouvisí s jakýmkoliv budoucím schválením nebo neschválením metropolitního plánu. To je něco úplně jiného. Tady jde o to, že kompetenčně spadá IPR pod paní náměstkyni a IPR vydal stanovisko, že je to perfektní a že to tam být může. A nesouvisí to absolutně s metropolitním plánem. Do řádné rozpravy pan zastupitel Zeman. Já jsem vystupovat nechtěl, ale jsem vyprovokován, dejme tomu první věc, nevidím důvod nevědět IPRu. Když jsem tam byl na konferenci k soutoku Berounky, tamní předměnitý oblasti, tak jsem se zpátka pozvědil zaušťovat, jak to měl tím kolobrátek. Ale to je jen tak na okraj. Je pravda, že zrušení konceptu zemního pánu prosadil tedy první měsíce privátka u Deček 109, Češi 109. Jakoby komisku byli proti v zásadě, ale nebylo jim to nic špatné. Je pravda tež, že zadání metropolitního plánu je velice divné, když to řeknu velice stručně. A kdyby zelený kompolegovi na něco stavil v městě, tak navrhli okrytě zrušení a rád podívali se konceptu zemního plánu. Zručně byl tak ani Matěj Kutěcký, ani Petra Kolínská. A co je horšího, když paní primátorka Hináčová dostala dopis od paní ministryně Šlechtové, obecnou hnutí ANO, že je asi 10 důvodů, pro který důvodů nezákonci budou se případně schválit územní plán zrušit Prahy, tak to pokračují dál. Tomu už vůbec nerozumím, bohužel to dopadá na nás velice tvrdě. Když už jsme začali jako rozpravu o tom metropolitním plánu, tak když tady jako možná povinnost zatím nezávádej dotaz všem, co říkají záměr zrušit výstavbu jižní průky západního města, což je asi největší zdra, která v tom pro Polskrát je. Děkuji. Děkuji za doplnění. Dále pan zastupitel Zelený. Tak ještě jednou, já se omlouvám, už jsem nechtěl vystupovat, ale bohužel musím. Já bych jenom paní kolegyni Drehový chtěl říct, aby se našla v usnesení hlavního města Prahy, určitě tam najde i moje hlasování ke zrušení územního plánu a k zajištění nového metropolitního plánu. Určitě jsem to vůbec nehlasoval. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Dobré dopoledne ještě jednou. Já vím, paní kolegyně Drehová, že s váma je zbytečně diskutovat, takže s váma ani diskutovat nebudu, protože by to nikam nevedlo. Jenom bych se ohradil určité nepravdě, že ČSSD hlasovala pro metropolitní plán. Kolega Ludvík mi potvrdil, že nehlasovala, takže to je první poznámka. A druhá poznámka je, můžete nám tady říkat, co chcete, ale prostě strana Zelených měla odpovědnost za územní plán 3,5 roku. Pan Stupnický byl ze strany Zelených, paní Kovická je ze strany Zelených, takže můžete nám tady předvádět tanečky, jaký chcete, ale já si myslím, že to je úplně jasné, kdo je odpovědný v tomto městě za územní plán. Děkuji. Děkuji, končím bod dotazy a interpelace, kde nemám nikoho přihlášeného, přikročíme k bodu různé, kde bych vás chtěl informovat za prvé, že jsme získali cenu ministerstva vnitra jako přívětivý úřad, to za prvé, za druhé bych vás chtěl informovat, že v minulém týdnu rozhodl vrchní soud o tom, že žaloba Key Investment, respektive konkursního správce vůči městské části, je absolutně neplatná, čili pravomocně rozhodl o tom, že nemusíme vracet žádné finanční prostředky. Čili získali jsme všechny peníze zpátky, včetně úroku, a dostaneme zpátky i peníze za soudní výlohy, takže v případě, že budete, se vás někdo bude ptát, tak bych zejména některé opoziční strany chtěl upozornit, aby pak informovali pokud možno pravdivě. Takže to je k této informaci, dále do různého mám pana zastupitele Jaroše. Takže dobrý den ještě jednou, paní vedoucí odboru životního prostředí mě požádala, my jsme dneska věnovali tolik tedy času životnímu prostředí, abych vás všechny zítra pozval na Den země od 10 hodin do Centrálního parku a rovněž abych vás pozval na Butovický lový, který se koná v sobotu od 8.30. Děkuji.
Tak, děkuji. Dále pan zastupitel Zeman technicky. Mě předali, jo, kdybyste měl ten materiál toho druhého soudu. Budeme mít písemné vyhotovení, na který je nějaká doba, tak samozřejmě bude k dispozici. Děkuji, takže končím od různé, končím dnešní zastupitelstvo, děkuji, užijte si dnešní sluneční den a příště zase na shledanou.